No tak náhodou, ako sa to zatiaľ máte, už ste stihli oslaviť ten veľký úspech minulé na predanej kopy? Bola nejaká firemná party, alebo sa ešte nechýsť? Žená firemná party, pokuž nic. Tešne. Si zoslavil, Miky? Môže. Pekne sme to oslavili, myslím. Čiže teraz niekedy ste mali... To na mne sme to vydávali, akorát, ale sme rozstavovali prodej, uzlavili sme to vôbec vydali. Keď sme to oslavili, že sme to vydali, ale... Pokuž nic. Pokuž každý doma potichu sa... Prvom hložkosť a ukropení dal. Ja ti řeknu takové tajemství, jak sme to vydali. V 9 hodín ráno to vyšlo ve 13. v 9 ráno. A byli tady Martin Klím a já a možná dalších 5 lidí, co tady bylo, jak jsme to vydali, jak Martin byl si zmášel na knoflík a teď to jde ven. Protože tu noc předtím jsme měli samozřejmě release party, že jo, takže všichni byli, všechny už byli jako happy, že už je to venku, než by se nějak slavilo. No já jsem byl na kardiologii, ale ty, to já jsem byl, Dan měl mrtvice poloviční, ale... 7 ráno. To bylo spíš... Ne, ještě líp. Já jsem byl 7 ráno v televizi, nebo z takovýho, a pak jsem šel k doktorovi na kardiologii. A spíš, že jsme... Jako, plak, to my jsme, my jsme méně slavili, že je to venku, spíš už padl jako kámen ze srdce, že už to je venku. Spíš takové... už je to udělané. No, dokončení. Jo, dokončení. Prostě obrovský projekt, který konečně jsme mohli... Ale recenze už byly, ne ten den. To jsme věděli, kolik máme, nebo jako něco. V 9, no přišlo to hned, jak jsme byli s hru v 9. No, věděli jsme, proč jsme prodali 100 000 předprodej, nebo něco takového. Takže jsme jako věděli, že to jako nějakým způsobem asi bylo docela dobrý. Jak jste prežívali ten první den, když v podstatě hra vyšla? Byli jste tak napětí, že jste naozaj strelili na internete a čekali jste na ty prvé ohlasy fanoušiků, alebo jste byli skoro tak pozorně? To má prostě refreshoval metrikty, refreshoval všechny důležité stránky, prostě jako faktura minimální grafikou, co jsem viděl na monitoru. Nás kapulovně koukali lidi na Twitch, ale... Na metrikty jsem se tak jako podíval občas. Zásadně jsme se docela trefili v tom odhadu. Martin říkal, že to bude mít tak 75, protože prostě někdy lidi tomu nejde strašně málo, někdy tomu nejde strašně moc, co se přesně stalo. Pro některé lidi je to nejlepší hra na světě a je docela dost. A pro některé je to strašná, strašný ksit jako kůl. A většinou teda kvůli bugům, plus teda pár těch jako extremistů levicových jako v tom furt tu politiku, tak ty nám dávají jako za trest prostě nízký opatření, aby nám to nadali. Ale jinak prostě jako většinou nám vyčítají bugy, takže kvůli tomu to nám prostě podle mě třeba o 10% minimálně stáhlo hodnocení dolů. A když jste si přečetli ty první recenze a viděli jste, že naozaj ten největší negativní ohlas je v podstatě na tu technickou stránku a že zvyšok se lidem hráčům páčí, nepovedali jste si, že no tak mohli jsme to radši o ty dva měsíce podržet? No mohli. No to prostě nepovedali, protože jsme nemohli. Prostě to na absolutně jasně ví, proč to tak je, prostě, protože jsme to nemohli prostě podržet a prostě tak je život. Prostě když no. Člověk jako prostě musí rád dorobit, tak to prostě... Jako lepší je to jako vydat aspoň v také formě, jaké to je, jako to teda jako nevydat vůbec potom, protože to natěhování prostě může být likvidačné. Teraz pracujete na 1.4. peči? V akom je stave, alebo v akom ste štadiu? Kedy približne očakávate, že sa hráči dočkajú? Bude to už tento mesiac, alebo určite nie? To na 3 rok spíš, ne? To je už je celá ondro. Čiže už to je naozaj za dverami, ne? Ne, to na 3 rok nepříští 2 rok, na 2.4. už jo. Ne, kdy vyjde ten 1.3.5? Vyjde pondělí? Ale to je spíš, no to je těžko říct ještě, v úběhu příštího týdne. Ale tam jsou... To věci jsou docela... Ne, 1.3.5 má být ale dřív a 1.4 má být někdo koncem příště týdne třeba. Ne. 1.4 takhle je... Nemáme ještě žádné datum na 1.4, ještě se to dělá, jako jsou tam nějaké... Ale jako... Jsou tam, no, chtěli bychom to mít zítra venku, ale to prostě ještě se s tím musíme vyplatit. Čiže 1.3.5 bude v podstatě teraz někdy dohladné dobe a 1.4 ještě... To jsou nějaké menší věci, jako jsou nějaký technologický... Jo, Nvidia věci a... A jedna oprava jako hotfix a pak bude 1.4 a ten teďka jako testuje mu, že jo, a tak chvíli trvá, než se to prostě dostane, takže jako, takže tak. Já už tam teda teďka nějak moc nedělám, já jenom prostě předávám bugy, co najde někdo jiný, eventuálně pošle mi to, tak jenom se posílám dál, ale já už jako nic nespravuju ve zkušenosti, takže jako já už to jde, jako a jenom se snažím jako to nějak jako komunikovat navenek, kdy to bude a eventuálně jako, když
a určit prioritu, co by se mělo teda spravit nejvíc. Jo, jakože občas jako zjistím, že něco se jako že něco je opravdu podle mě teda problém a že když to budeme odkládat, tak jako to bude horší, než když jak naspravíme 10 jiných věcí. Takže občas jako nějak někde určím nějakou prioritu třeba, ale jinak já nic neopravdu už teďka. Tím, že mal Kingdom Come taký úspěch, tak se vám musela i podstatně zvětšit fanušikovská základně. Plánujete teraz navštívit nějakou akci, nějaké podujatí, kde by se sami fanušikové mohli stretnout, například ten Gamescom, ale plánujete usporiadat něco vlastné? No já pojedu teď na PAX za měsíc, na 3 týdny do Bostonu. A to je spíš event, který je samozřejmě zaměřený na ty lidi, zákazníky. A tam nemáme nic nového, nepřinesu žádnou extra novou věc a to je čistě proto, aby jsme se dostali zase do kontaktu s tou americkou nějakou skupinou potenciálních zákazníků, protože ta Amerika, jo, i když docela dobře tam podáváme, tak je to po nás strašně daleko. Ten Němec, nebo ten Rus, nebo ten Čech, nebo cokoliv, je jenom mnohem blíž v tom v celém marketingu, v tom v celém tom, jak tady komunikujeme, protože tam dosáhnout do té Ameriky je strašně těžké odsaď. A Deep Silver nám si sice hodně pomáhá, ale určitě by to šlo ještě nějak jinak lepší. Takže kvůli tomu jedeme na ten park a zkusíme tam trošku ještě jenom, pojďte si to zahrát, právě jsme vyšli, pojďte si to vyzkoušet. Jinak děláme v Čechách takové menší akcičky typu Bitva Libušin, což je každý rok, to sponzorujeme dokonce, že tam jim pomáháme trošku a to je velký, obrovský středověký event, kde je tam nějaký, tuším, 5000 vojáků nebo tak, jako fakt šílené velké číslo, všech mířů proti sebe bojujou, dvakrát, jednou je to skriptované, že je tam nějaká show a po druhé už je to fakt free fight, kde když někdo flekne na zem, tak je jakoby, jakože mrtvej. A tam se klasicky, tam čepujeme s kolegama, co máme partnerství pivovar Malešov, tak tam čepuje pivo a tam bavit. Klasicky se s nimi sejdeme, s těmi lidmi, bavíme se, šejkujeme ruce na ně, většinou převlečený a taky si to zkouší. A tam takové věci děláme. Že bychom dělali ale něco typu fanfest, to neplánujeme teď. Čiže kdyby se třeba člověk chtěl například pozvět k vám do studia, tak jako jsme tu teraz my? No hele, spíš ne, to je ten problém, jako nás se ptají jako fakt denně, že někdo tady má, nevím, v Německu nějaká třída, že tady jede do Prahy a že by se chtěla podívat, a to prostě nejde. Tady je prostě normální firma v plném provozu, tady nemůžeš jako zoo ukázat těm lidem. Jako určitě by to bylo cool, ale zase je to strašně, strašně by to vadilo by to, myslím. Dřív nebo později. Už to, že s novinářema tady chodím, na to jsou lidi zvyklí. Není to tak často, ale kdybych tady fakt musel každý druhý den někoho, to by asi začalo pak už. No není velké studio tady, to je fakt maličké. Tady si člověk si stojí na patrách. Nedostali jste po vydání nějakou ponuku na filmu na nějakým bunkám? Nebo má to perfektní námet. Tom McKay v podstatě má za sebou viacero historických úloh, čiže on by se na to perfektně hodil. No na PC Game World, kde to psali? IGN, myslím. IGN psali, že by to mohlo být natočené jak seriál. A to by to dopadlo. No. Čiže nejste nakloněni takovémto nápadu? Já bych si film třeba natočit chtěl, a ne zrovna tenhle teda. Jako prostě, mně to přijde jako zbytečný ve skutečnosti točit. Jako, jaká je to jako užitelná hodnota, že prostě, jo, prostě, podle mě žádná ve skutečnosti skoro. Prostě, v té hře film je, a je to hra a prostě jako, proč bych měl něco zadrvat 100 hodin komprimovat do hodiny a půl a jako vlastně by to bylo to samé. Jako, já prostě nevidím moc důvod toho, proč to jako vlastně dělat. Máme ale takový nápad, že bychom, a je to spíš ještě furt nápad, že bychom vzali ději hlavních cutscen a že bychom z toho udělali nějaký sestřih dohromady. No to stejně udělali fanoušci, že? To už je na YouTube, ale že bychom tomu dali jako více hlavu patru, že nějaké více lepší ději a takové prostě, že bychom dali HCD The Movie, což by byl ale hlavní HC. A to je spíš ještě furt nápad, který by se nějak to... To by bylo hezké možná někdy za rok do nějaké Game of the Year Edition nebo něco, to by bylo. Vám se dobře podarilo dostat poměrně velké množstvo relativně známých hercov. Například taky Henry a Tom McKay, byl pan McKay vašou prvou volbou pro postavu Henryho, nebo jste chceli to navět někoho jiného? To je strašně těžký, prostě tady, my jsme měli možnost, že to uděláme v cizině nebo tady,
v cizině, kdyby se to dělali, tak to bude strašný jako problém, to jakoby nějak logisticky, furt jsme museli jezdit, bylo by to jako dost drahý, tak jsme jako to riskli a udělali jsme to, že to uděláme tady, v skutečnosti. Na druhou stranu, prostě tady jako těch, množství těch herců je omezený, to tady prostě já nevím, v celý Praze, já nevím, to anglický herců, možná to je 50. Tady prostě jsme udělali casting a zase jsme brali každého druhého. A což jako je problém, že člověk potřebuje nějaký charakterní role, že jo, a teď jako má, potřebuje tam obsadit 6 nějakých jako chlapů a přijde mu 5 chlapů. A ještě prostě jako hodný. Se do toho vlastně nehodí. Jako, takže prostě jsme měli jako, poměrně problém, dost omezenou nabídku. Takže některý ty pár těch jsme si přivezli z ciziny, asi 4 lidi, prostě tady 5 lidí tady přijel. Prostě, ten Tom jsem jezdil furt, že jo, což byl jako, taky poměrně jako složitá věc, ale furt bylo lepší, že jeden Tom jezdil sem, než by 5 lidí jezdil za Tomem. Možná to vyšlo ještě do dalšího města vlastně. Ale jako všeobecně řečeno. To je samozřejmě ještě otázka toho, že to je casting vyslovená toho na těch herců, kteří hrali prostě v těch, tom Mouši Kepšil, ne vždycky ten ksicht toho herca je aj prostě ten ksicht, který tam hraje, samozřejmě to Mekej je prostě tam a plus další prostě jsou aj naskenovaný a fakt jsou to ty herci, ale potom jsme prostě malý herca, který věděl dobré hrát pohybovo a má dobrý hlas, ale ksicht tam se nám prostě nehodil, tak jsme tam prostě dali prostě někoho jiného. Jsi čítal něco o tom, že jste chtěli obsadit Shona Beana? Či to je on takový herci? No, chtěli no. Kto by nechtěl? A nakonec to je člověk, který má stejný hlas, vypadá podobně, akorát měl na rozdíl od Shona Beana čas a chuť to dělat. No. S tím Tomem to bylo teda, abych to jenom dopověděl, vlastně taky jako, že my jsme, jo, postačně těžký někoho najít, prostě najít 20-letýho člověka, který jako je dobrý a hodí se do té role a není to prostě takový ten dnešní hubenej, prostě zžinštilej typ. Bylo jako fakt strašně těžký, protože prostě na tohle se fakt teda jako ty spoustu těch moderních herců jako nehodí, jako takový ty emo lidi. A fakt prostě problém najít někoho, kdo třeba bude vtipnej. Prostě většina těch herců jsme jim dali nějaký text, který byl úplně normální, jako citově neutrální, řekněme. A oni u toho furt brečeli všichni. Jako, že to bylo fakt jako úplně... A jako já jsem vlastně nevěděl proč. Jako, že jim přišlo, že když budou jako depresivně smutný, že to jako je lepší hraní, než když to řeknou normálně. Takže já přesně musím to řeknout normálně, že? Takže byl strašný problém někoho najít. Já jsem pak jsme prostě, fakt jsem prostě třeba jako 100 lidí z Anglie, z castingu, od nějakých jako renomovaných castingových firm. A našel jsem tam jedno chlapíka, který hrál taky v nějakém historickém seriálu. Asi BBC taky, čemče zrovna v Anglii prostě. Byl fakt super, byl tady a nakonec mu do toho něco vlezlo. Takže pak jsme hledali ještě dál a v tom druhém kole jsme našli Toma, který byl zase tomu podobný, taky hrál nějakým historickým, jako on hrál nějaký western v zkušenosti. S tím, s Kevinem Costnerem, myslím, že jo. Tak jsme našli a taky jsme si řekli, jo, to je super. A takže byl vlastně až jako druhá, ale nebylo jako, že byli dva lidi a vzali jsme si toho horšího, ale našli jsme jednoho, ten nevyšel, tak jsme pak hledali dalšího a našli jsme jeho. Ako sa s ním spolupracoval všeobecne s tými hlavnými postavami? Dobře. V zásadě úměrně tomu, kolik komu platíte peněz. Co, jako, že bych skoro řekl, že to, jako, ta cena odpovídá kvalitě většinou. Jako v zásadě tu ochotu, že když jsme tady měli spoustu jako, vlastně skoro herců, takže samozřejmě prostě, když jsme třeba obsazovali do nějakých jako, fakt jakoby, rolí, že jsme potřebovali starého člověka, tak jsme tam měli člověka, který vlastně starý člověka hrál dobře, ale nic jiného by jako musel hrát to, co vlastně sám je třeba. A měli jsme jako, že jo, neměli jsme na to dost času s někýma lidma, jakože když někomu dobře zaplatíte a pak jako to je jeho hlavní náplň práce, tak se na to samozřejmě adekvátně připraví a pracoval se úplně jinak, než když prostě jsme tady jako dohrávali nějaké prostě věci bez nějaké velké přípravy, tak? Takže jako v zásadě to bylo docela fajn, akorát na té hře prostě strašný problém, že
je to strašně moc. Takže je to strašně jako umorná práce, prostě úplně naprosto příšerný. Jsme to, jenom ty filmečky jsme dělali měsíc a půl a normální dubbing jsme dělali prostě, já nevím, rok. Prostě jakože pět lidí to režírovalo. Nerežírovali každý den samozřejmě, ale fakt jako začali jsme prostě, to bylo předloni v létě vlastně. Rok a půl, před rokem a půl jsme začali dělat scény a pak jsme začali dubovat. A vlastně do druhého léta jsme prostě dubovali a ještě jsme dubovali na podzim prostě nějaký věci. Už jsme dubovali, furt někdo dubovat, bylo to strašné. Souhlasíš, že já jsem mluvil s těma hercema třetího většinou, že jo? A hlavně ten Tom McCabe, naše release party, to jsem vám vypravil. Souhlasím s tím, že mi přišlo, že byl strašně nadšený ale o té hře a celé té práce, že ho to strašně bavilo. Přišel mi, že to nebyl jenom job po něj, ale že ho to jako fakt bavilo dělat všechno. A když on není vůbec hráč, on říká, že nevidí, že nějaký jeho, co je nephew česky? Synovec. Že nějaký jeho synovec to hraje a že mu vypráví teda, jak to je a že sám není hráč, takže jsem to neuměl moc představit. Ale že mu přišlo strašně, že mu to přišlo strašně cool. A hlavně, jak jsem vám říkal, na té naší party byl strašný superstar. Kdyby ho chtěl fotit a s ním něco chtěl pokecat a tak. Takže já myslím, že to po něj bylo... Ale já tak já myslím, že to po... Tak byla obava, že jsem to jakoby režíroval já zase, ale ty nejseš opravdu režisér. A já jsem říkal, ale jsem. Jsem to dělal před 10 lety a šlo mi to moc dobře. A prostě, že, jako a v zásadě... To je dobře, že jsme to dělali my, protože prostě to jako odpovídá tomu, co jsme opravdu chtěli. Nemyslím si, že by tomu někdo dal nějakou, jako občas režíroval nás to víc, jo, prostě ale primárně ty většinou těch kacen jsem režíroval po herecký stránce jako já a toho dubbingu třeba, nevím, pětinu, možná ani jako minutu, protože se prostě nedalo zvládat. A dopadlo to docela dobře a byli jako lidi celkem spokojení, takže myslím, že to... My jsme na ně moc neřvali, protože jak nejsme zkušený, tak jsme se spíš chovali slušně a taky jsme nevěděli, jak na to, ale o to zase jsme se víc snažili a bylo to jako rovný. Já když jsem dohrál ten pamětný quest v Užicích s farárom Bohutom, jestli já správně vzpomínám na jméno, tak se chcem spýtat, ako jste pre pana Jana dospěli k takémuto, ako vás to napadlo vůbec také něco spravit, ten nápad, lebo ten quest je tak unikátný voči zvýšku hry, tak se vymyká atmosférou, tomu vážnému potónu, ktorý Kingdom Come má. Ako ste sa k tomu dostali? Komu to napadlo a aký bol výrobný proces? Ja som to napsal, tak ty faráři byli jako dosť často prasata. Jakože, jako byli. Když si člověk prostě čte, dneska teda zrovna vyšel článek na Masarykově univerzitě v Brně, historici tu naši hru nějak začali rozebírat, jako, aby to využili k popularizaci jako co to je historie, ale oni jako toho svého oboru vlastně a medievalistiky nebo něco, tak tam zrovna rozebírali a ten článek končí tím, že vlastně se to mohlo stát, tohleto. Jakože jako já jsem o tom čet spoustu věcí a prostě jo, z toho jsou záznamy, jak jezdělím na kontrolu z Prahy prostě na stížnosti, že to všichni měli milenky, měli některé děti, chlastali, prostě neuměli číst spousta z nich, prostě neuměla latinsky spousta z nich. To bylo takové jako protekční místo dost často. Jako zašívání šlechtický synové, což je přesně případ toho Bohuty. Taková zašívárna, kde prostě člověk měl peníze a jediný, co musel dělat, že v neděli něco říct, no, každý den něco říct kostele, ale zase tam něco přečet a napil se vína, rozdal hostie a nějak lidi, takže spovědi dělal. Jakože že to fakt bylo jako protekční jako dost štace pro ty, co nic nezdědili. No. A takže i se na to snad byl nějaký pořadník, že se jako čekalo, až někdo umře, aby mohli přiklepnout tu farnost někomu kdo vlastně do té doby dřel být slouzí a čekal, až prostě se na ně dostane. Že to bylo fakt jako docela bizarní a v tom panuje taková jakoby dost jako milná představa, že v téhle době, že ta doba byla nějaká starinulá, ne, jak jsem říkal, upnutá, nebo... No, že to bylo, to nebylo taky starinulá kres. To bylo až potom, jako bylo až... Že prostě všetci padali. Ta doba byla naopak dost jako divoká, bych řekl, z části.
kteří jako byli nábožní a brali to docela vážně, ale na druhou stranu prostě spousta věcí se prostě vůbec neřešilo a začaly se řešit až později. Až prostě, já nevím, po 30 ty válce, když tady přišli katolíci a začali tady trošku jako vyžadovat ten svůj jako německý nebo rakouský ordnung, tak se to celý jakoby víc, jakože tak, tak se z toho stalo bigotní, takový to nesmíš toho, nesmíš tamto, ale v tom středověku byly ty mravy fakt jako dost rozvolněný, bych řekl. A vy se v tom článku, který jste vzpomínali, dopadli celkom dobře, ale co jsem čítal, tak v podstatě vám tam nevytkli žádný taký větší omyl historický, čiže v podstatě úspěch, kdy historici povedia, že OK, že najviac, čo som najhoršie, čo tam bolo, bolo to, že tak toto bolo teda v tej hre tak, ale v podstate ani my nevieme, ako to bolo, takže no, mohlo to byť aj tak, ako to bolo v Kingdom Come. Strašné, veľké, proste v veľkom percente veci úplne rovnako, pretože tí historici nakoniec sa vždycky zaseknú, že vlastne, no, že mohlo to byť tak, a vlastne vôbec ako nevieme, že jak to mohlo byť, pretože nemám žiadne matateľné dôkazy ani nič, proste, a to je ako spústa vecí, ktorý kolo toho středověku je, takže nakonec toho vždycky vykočilo. Ja, tady navíc u těch historiků to je tak jako, že jsou jako různý frakce. To, každý si razí to svou teorii. A takže jako, já nevím, když se bavíme o šermu, tak je prostě pět různých jako přístupů k tomu a ty lidi se bytostně nesnášejí a furt se hádají o tom, jestli mají pravdu ty nebo ty. A když se spýtáš někoho mimo šerm a to se tím zaobrál teoreticky nějak, tak pověd, že ale tak jako máme nějaké dvě knihy, které ještě nejsou ani přesné, takže stejně nevím, jak ten šerm přesně to vyzeral. No a takže to samý, teď mi prostě někdo napsal, jako, že tam máme blbě něco, to jsou taky, ale jakože já nevím, prostě jakože, a to jsou a věci, které jako víme, že prostě jako, tady máte neomítnutý hrad, a to se omítalo. A já říkám, vlastně, to my jako víme, že to omítalo, a třeba neměli peníze. Když tady vyjdu dneska na ulici, kolik tady bude neomítnutých baráků tady v naší ulici? Jsme v chudý čtvrti, jsou tady prostě starý domy, který ještě nikdo rekonstruoval, jsou prostě hnusný, neomítnutý, jsou tam vidět cihly. Tady o 20 metrů od nás jeden takový je, má vytloučený okna. A samozřejmě, že někdo by řekl, to v centru je nepravděpodobný, že v 21. století by měli vytloučený okna. A prostě a lup tady jsou, že? Prostě to je strašně jakoby to, my tam máme většinu těchto staveb omítnutých, protože to moc dobře víme, že se omítali, ale prostě když je nějaký chudý městečko někde na venkově, který má obří hradby, tak prostě proč by omítali, nebo proč by omítali každý týden, že prostě jak to omítali jenom za 20 let a ono to opadalo, a když to opadalo, tak to teda, a byly zrovna peníze, tak to třeba možná omítli, ale možná taky ne. Která část z hry byla z historického hlediska nejtěžší na rekonstrukci? Že jste si museli aj možná... Myslím, že si nejtěžší na rekonstrukci jsou tě části hry, které jsou nejvíc dochované. Takže fakt jako se snažíme prostě najít ty věci, které jsou a existují, a my jsme na nich prostě postavili prostě tu část, kterou akorát robíme. Takže Sázavský klášter například, tam je toho zachovaného dost veľa, takže jsme se snažili strašně držet těch reálí, které tam jsou, aby to prostě bylo čím nejvíc, aby to tomu čím nejvíc vypadalo. A potom jsou tam části, které prostě nejvíc vůbec nic. Dá se to spojit, že Kingdom Come je historicky presnou hrou? No je napřesnějším v rámci možností, které máme. Ale prostě jako a potom jde o to, že prostě jako to je historicky presná hra, jako, že prostě jako, že máme půdorysy všeckého, prostě víme přesně, kde bylo, to je prostě nereálné, jak to prostě kdo reálně uvažuje nad reálným, tak jako nemůže si myslet, že dáme přesně okultované správně prostě věci. A to furt teďka někdo jako řeší, že prostě hlavně na západě, prostě, kterým se nelíbí, jako jak ta historie vypadá teda, tak jsou strašně, jako strašně to všechno relativizují a říkají, a když vlastně by se to mohlo udělat takhle, tak by se to mohlo udělat i tak, a prostě taková ta relativizace. Je to historicky správně na základě těch odkladů, který o tom víme. Prostě máme prostě nějaký jako, objem dat. A nikdy nebudeme vidět všechno, a nebudeme to vidět nikdy všechno ani o tom, co stalo včera, protože o tom se stalo před 60 lety, že jo. Takže prostě ano, je to prostě fabulace, ale v rámci faktů ty věci, které jsou známé, jsou tam správně. V drtivé většině věcí prostě samozřejmě jsou tam nějaké prostě fakt se snaží jít do detailů. A zbytek je fikce nebo fabulace, opět ale v rámci těch známých fakt, takže se nesnažíme jako, když prostě víme, že byla velká pravděpodobnost, že něco bylo nějak, tak to neděláme nějak jinak, záměrně. Takže prostě je to jako, mohlo by se to hypoteticky stát, samozřejmě jako, asi se to přesně takhle nestalo, ale mohlo se to stát, vypadalo by to dost podobně, ty lidi by chodili podobně oblíkaný a pravděpodobně by se tak mohli i vlastně chovat.
A samozřejmě jako ta odchylka, největší odchylka je v tom, ve skutečnosti v tom sociálním aspektu, jak se ty lidi chovají, protože to prostě nevíme. Protože prostě žádná, jako, prostě nikdo nepsal romány ze života v té době. Jsou nějaký zápisy z kronika, tak? Ze kterých se prostě dá usuzovat vlastně nějaký kriminální záznamy prostě těch církevních kontrol a takové věci. Takže jako víme, že lidi prostě chlastali, že prostě formani, což byli tehdejší taxikáři, se chovali prostě jako dnešní taxikáři, opravdu si dělali bordel, dělali, jezdili, okrádali lidi. Ale prostě pravděpodobně v nějakým jako takovým jako interakcích typu, jak se zdravili, jak spolu jednali, jaký použili sprostý slova, jsme úplně mimo. Prostě, a to prostě by byl kdokoliv, protože staročesky nikdo neumí, nebo prostě pochybuju, že by někdo byl schopný napsat scénář ve staročeštině, a, nebo v tom jazyku, který používali. Takže bude absolutní se o to snažit. Prostě musel bych se naučit nový jazyk a předstírat, že ho umím tak dobře, abych byl schopný napsat knihu, což je prostě naprosto vyloučený. Takže to prostě jsme úplně jako řekli na to prostě kašlem, v normálním jazyce. Takže i kdybychom to teda nakrásně zvládli, tak by nám tak by to nikdo stejně nerozuměl a musel by tomu být titulky. Takže bychom museli psát celý dvakrát ještě přeložit to do češtiny. Takže je to úplně jako nesmysl se o to vůbec pokoušet. A takže tohle jsme si jako jasně na začátku řekli, že se o nějaký jako pseudoarchaický jazyk ani nebudeme jako snažit. Jasně, lidi se budou říkat správně zdravit, nebudou si vykat, protože se nevykali tenkrát a tak, ale v zásadě vůbec se nebudeme snažit jako... Občas používáme nějaké archaické slova, ale často jsou to modernější slova, než prostě byly tenkrát. Snažili jsme se vyvarovat tomu, aby jako používali nesmysly, to znamená, nikdo neříká OK, nikdo neříká prostě ahoj, protože to prostě je zase nějaké námořnické slovo, které se vžilo, že já nevím kdy. Nikdo neříká prostě fire, jako když jako střílet, protože prostě fire vzniklo až se střelnýma zbraněma, takže když někdo střílí z luku, tak mu nikdo neříká jako povel fire. Takové věci jsme si jako hlídali, ale v zásadě prostě je nereálný prostě to mít jako absolutně dokonalé. Ale prostě ten relativismus, že když to je trochu nedokonalý, tak je to úplně nedokonalý, nebo už by to mohlo být jakýkoliv, je prostě nesmysl vůbec takhle tomu dělat. Udělal to prostě nějaké představu, který se potom baví, že vlastně jaké jsou ty bariéry, které se člověk musí pohybovat, že se týká prostě nějaké tyto reály. Například jako, jak máme postavené teda jako dědiny, prostě vesnice, tak jako normálně herný vývoj, aby to skládal baráky, prostě by tam prostě, my jsme se snažili na základě toho, co víme, jak asi fungoval vesnický dom, tam mať všechny ty ostatné další servisné věci, které tam musí být, strašně to každého štve, že to tam zavazá, ale prostě, když je to taký to barák, kde žijí 4 lidé, tak potřebují mít tolko dřeva, aby věděli prostě si robit prostě oheň, aby mohli mít někde sklad nějakého jedla a všechny tyto věci tam se vždycky snažíme úplně na silu prostě logicky vkládat na základě nějakých prostě schém, které víme, že asi takhle fungovaly. Prostě. Takže i na základě toho se posouváme trošku do nějaké jako realističtější, akurátnější roviny. Což by normálně prostě RPGčka, když člověk jako pozerá na RPGčka v jiných, je to jako nějaké. Mali jste na začátku nějaké jiné také větší historické alternativy, že nebude to teda zasadené do toho roku a do toho území, ale do jiného území a do jiného roku, či ta 400 roka byla... Toto jsem si vybral, protože jsem našel nějaké události, co mě zajímaly a místa. Je bol tam nejaký vážnejší konkurent, že ste rozmýšľali nad nejakými dvomi obdobiami? Tak ako nevýhoda v úvozovkách tady tý země je, že proste sa to tak moc ako nestalo, protože sme byli ako vlastne na tom docela dobře a byli sme docela ako mocní, se dá říct veľkou část toho středověku, takže proste tady nikdo moc ako si na nás vlastně nedovolil, nebo jako byl tady mír, jako byl tady za Karla IV. Tady byl v zásadě mír a byl tady všechno jako v pohodě. A když se člověk mít jako nějak, za od otce a předtím tady vlastně taky spíš byli, my jsme vyjížděli ven, než by někdo vyjížděl, jako tady útočil na nás. Takže pokud jsem chtěl vrcholný středověk, pozdní středověk nebo něco, předtím než byly střelné zbraně, tak jsem vlastně neměl moc na výběr nic jako zásadnějšího, kromě husických válek, a ty jsme jako dělat vlastně ještě nechtěli, protože to by bylo jako, že jo, tam by museli být bitvy jako obří a pořád, a na to prostě ta technologie jako není. Možná dvojka?
asi ne. Nie, nie dvojka, alebo nie tomu zasedení? No, no, no jako prostě fakt ty husický války jsou jako, aby se to udělalo pořád, nějaký to prostě problém pořád. A jaký máte vlastně postoj k pomožnému pokračování? No tak v té hře je poměrně velký cliffhanger na konci, že? Takže jako pravděpodobně jako jsme ho tam neudělali, protože jsme líní to domyslet do konce. A... Takže tím pádem bude pokračování. Tak jako jestli, tak jako, závisí to na spoustě věcí, teda ještě pořád, že jako a teď to rozhodně není jako něco, co bych... Tak teoreticky můžete vydat neskôr DLCčko, které bude v podstatě situované po tom konci, tak jako to bylo Fallout 3, a nemusíte spravit novou hru, možno si ten cliffhanger spravili pre nějaký větší datadisk, hej? Uvidíme. Ale možno si to spravili pre dvojku, takže uvidíme. To teda zaujíme. A ako to vyzerá s DLCčkami? Okrem teda toho, čo sa robí, ten psík a tá hratelná ženská postava? No nejaký budov, ale furt ešte sme to jako oficiálne no, řekli, takže takhle, teďka jako nemôžu říkať nejaký plán. Jakože... Ale máte už teda premyslené, čo tam bude, kto tam bude? Nejaký plán určite máme, ale jako není to... Ale je to jenom high level plán po nás. Ja som vám to se snažil už vysvetliť. My máme nejaké ideje o tom, co tam má být, a to je psík a tá žena, to je... A step by step, to je hlavně důležité. První děláme ty bugy, pak děláme to, co jsme vlastně slíbili, pes a žena, a pak se jde dál. Takže to fakt teď ještě, a jak jsem vám říkal, my sice máme nějaký nápad o tom, ale pořádně jsme o tom ještě nezačali ani pracovat, jako full time, jo, takže to je fakt, musíme postupně, že jsme strašně maličkatí, jako studio, máme málo lidí, takže to nemůžeme všechno dělat. Neplánovali jste navázat možná nějakou spolupráci so školou, tím, že ty se věnujete tak velmi historii. No tak, na Masarykově univerzitě zjevně teda o nás budou mít předmět nějaký. Co to má kurz, já nevím, co to co kurz, nebo já nevím, co to no, Brně, Masarykova no. Brně chce... No, už to odnávili zítra ráno o tom v televizi, mě teďka volali před hodinou, že jako ten historik o tom bude mluvit a jestli teda to chci nějak komentovat, co jsem ti ještě neřekl. A kde? Jaké televize? Český, jakože tam bude zprávě, no jako jenom po telefonu, že mi zavolají. Okay. Oni chtěli to, to jsem ti říkal, že chtěli, že v 6 ráno budeš v Brně, tak jsem říkal, že to nebudeme. No. Tak jsem říkal, že to je moc hezký nápad, ale spíš teda ne. To říkali, že mi zavolají, já jsem říkal, že do Český, jako do Prahy bych přijel ráno a oni říkali, že vlastně stačí, když zavolají. No, každopádně, že jo, včera jsem řešil s nějakým tím, já furt mám takový, že bychom rekonstruovali památky jako pokovku, jakože nějaký do VR nebo prostě do nějak jako to by se mi jako docela líbilo, ale to je prostě něco, co se jako komerčně dělat nedá, takže včera mi zrovna z nějaký asociace VR, AR jsme se bavili s jedním chlapíkem, že jako by on vlastně strašně chtěl se s námi nějak jako, že by jako bylo zajímavý, že se nějak se jako spojili a teď ty děti by se, nebo studenti by se učili na, nějak dělat třeba ty věci, co my děláme jako pro to VR, mohli bychom rekonstruovat památky a že by na těch školách vlastně s tím pomáhali a tak. Budou docela hezký věci, by se dali dělat, ale samozřejmě to závisí na tom, jako jestli na to na někdo jako peníze. No. Já nejsem teda fanda dotací, ale zrovna tohle je něco, co se jako komerčně je naprosto nereální a na druhou stranu je to jako v rámci nějakého zachování kulturního dědictví třeba jako zajímavá věc. Kdybychom byli hodně bohatý, tak bych asi klidně to dělal i za svý, ale zase tak hodně bohatý, přes to, co tady se jako už psalo, jako kolik set miliard jsme vydělali, tak jsme úplně tak tolik jsme teda fakt nevydělali. A takže teď jako furt je to něco, co bych jako rád dělal, ale výbuch. Co bylo z designového hlediska taky nejtěžší, největší výzvou, když jste designovali v podstatě hru, co bylo taky největší problém? Designovali nebo vizual design? Ajaj, povedzme ajaj. Tak bylo tam toho veľa, no prostě... Bylo to oblečenie napríklad, boli to hrady, boli to také bežné domy? Ako všetko má úplne ako rovnaký ako problematičnosti, pretože, tak som hovoril, všetko má nejaký, máme nejaké informácie, pokiaľ máme tie informácie, tak je to docela ako jednoduché, aj to stepovať, že si človek ako toto chcem vyrobiť, toto chcem vyrobiť, tak to ide. Ale potom ako vyplňovať tie diery medzi tým, to je vždycky ako ten najväčší problém, aby to nekričalo, že to je tam pomyslené, nebo co, to je prostě příliš prepálené, protože to evidentně chýbalo. Takže například jako u brnění, u oblečení jsme tento problém mali dost často, protože z těch dochovaných věcí
je dochovaných docela jako málo tvarovou třeba, celou prostě charakterem, a my jsme podali prostě aspoň nějakou variabilitu, takže jsme tam museli tlačit věci, které možná jsou už trošku na kraji té historické fikcie, ale prostě nějak jsme to dali, takže tyto věci vždycky byly trošku jako problém, no, ale... Myslíte si, že teda po vašem úspěchu bude víc takých RPG Kingdom Come, taky historicky založený RPGček, možno právě z prostředí tohto regionu? Tak podívil bych se, keby ne, a ono konec konců nějaké podobné, i když teda ne úplně prostě také, jak jsme nějak robili, my existovali předtím, ale dávalo by to smysl, že si to udělá než ty... Já nevím, mně přijde, že to je... Já si myslím, že se někdo objeví, to spraví úplně nějaké RPGčko, nebo prostě podobné RPGčko a poví si, že to je za starověku. Josh Sawyer prý říkal, že když my uspějeme, tak on začne něco taky udělat taky. To mi říkal taky. To je ten Polsku mi to říkal. To, co dělá Fallout. No, teď dělá Pillars of Eternity 2, posunuli to včera mimochodem. No, tak jako ten, ale prostě... Mně přijde, že dnešní za A je potřeba lidi, kteří to vymyslej, teda jakože třeba já, a ty se jako nevynořej tak jakože od nikud. Ty buď to už něco dělají, anebo vlastně nejsou. Nejsou tady jako nějaký prostě... Tak samozřejmě záleží na tom, že jako je finálna kvalita těch projektů. No tak jako jasně, ale samozřejmě se odmět, že robíme prostě historické projekty. Pak to každý se přestane dělat, protože se řekne, ale tady se to bude zkusit 5 lidí různých lidí a tím se takhle rozhodl. Je to divný, prostě kopírek Skyrimu taky moc není, přitom to bylo strašně úspěšné. Takže prostě z toho mají všichni strach. A my jsme další důkaz toho, jsme vlastně jakoby, máme k tomu jiný přístup, ale v zásadě jsme v podobném ranku jako ten Skyrim, a zase to je jako vlastně úspěšný docela. Takže jako něco takového dělat je určitě jako dobrý plán, ale dá to hodně práce, je to na dlouhý lokte a je tam poměrně velká šance, že se to jako podělá, když to jen zkusí. A prostě ve zkušenosti, že ho zkusili, co to bylo, Amalur, něco Kingdoms of Amalur, nebo jak se jmenovalo, tak to bylo přesně ono, že jdeme dělat super RPGčko. Vzali si chlapíka, co dělal předtím Oblivion, a úplně to posrali. A provazili v tom strašný peníze, že jo, ještě nějaký dotace prostě kanadský a pak jako málem šli sedět ty lidi, co to dělali, že úplně prostě strašný průser, a on ty doby to nikdo nezkusil. Kromě Poláků, že jo, co udělali Witcher a nás. A v zásadě prostě spousta RPGček jako vlastně, který jako tak jsou vlastně z Evropy. Jakože jsou to Poláci, my, Němci třeba, jo, že to dělají prostě Alex, jako řekněme, ještě takový jako, že Alex se nám vlastně táčil. No a já jsem to moc nehrál, jsem to hrál 7 hodiny zatím, jo. Alex, to ani nevíš, to je typo. Dělají to určitě jako ty. Nebo dneska nedělá to typo. Ne, to úplně jiný, už to dělá. Gothic dělá úplně jiný lidi, ale to zase stejná firma. Ale, no takže tak, no, to, já si myslím, že prostě je potřeba především ty... Mít tu hlavu toho člověka, který to jako nějak rozjede. A těch lidí prostě podle ně málo, od toho se to odvíjí všechno. A jako i pořád je to jako riskantní a dlouhý, takže to... To je to v podstatě to nejhorší, že člověk může vybrat. No, to je spoustu lidí. Nejhorší rozhodnutí, když si člověk zakládá firmu a najde to být prostě velký open world RPG za story. Prostě, když si člověk není jistý, tak ruky protože to. A to jsme si teda asi my taky nebyli úplně jistý daleko. No ale právě, že si musel byť istý. Pán Vávra je známy tým, že si bol istý v samém začiatku, že to bude mať úspech a nakoniec mal pravdu. Tak tomu, že si bol istý, tak sa to asi zrealizovalo. Museli ste veľa presvedčať ľudí okolo seba, že tá hra... No, to je nikto, to je nikto ve firme tomu neveřila, nie? Myslím, že to bolo úplne ako... Nie, že sme tomu neverili, ale samozrejme, ako pochybnosť si čerik mal teda počas toho vývoju, že či to sklapne, či to zapadne. No, to má není vidieť, co z toho nakoniec dopadne, že půl roku před vydáním nikdo nevěděl, co toho se zvládnu, protože ta hra nebyla hotová, nikdo nevěděl. A myslím si, že ještě včetně těma jako škrypla zuba někdy spustě věcí, že se to je fakt až kouzačné. No ale jako věděl jsem, jak to má na konci vydat, no, jasně, ještě ostatní lidi nevěděli, že, protože ty to nevymysleli. Takže to jako je, vždycky tam jako je... ta hlava musí vědět, co chce. A, jako, jako a to ten zbytek to... k tomu, aby to bylo tak, jak ona chce. A ten zbytek většinu časí neví, co ta hlava chce. Chce to, chce to velmi, velmi vysokou míru tvrdohlavosti, to rozhodně. Ale jako prostě, že většina lidí tady většinu času, a nebylo to tím, že bychom byli nějaký jako tajnůstkáři, nebo se s nima nechtěli o to dělit, tak většina lidí většinu času nevěděla, jak to má na konci vlastně vypadat. Protože prostě je to tak komplexní,
a tak těžko představitelný, než to je hotový, to je vkud, že prostě to, že prostě to jako opravdu ty lidi řekli, proč tam tohle má být, když to nedává žádný smysl. A on to řekl, dává, udělejte to prostě. A když jsem se jim to snažil vysvětlit, tak řekli, já si myslím, že to vůbec není důležité, aby to tam bylo. Říkám, a já si myslím, že je, tak to prostě udělejte. A prostě nakonec teďka jako zrovna ten kles s tím farářem je úplně zářný příklad. Taková blbost a takový práce to dá. Když to bude trvat 5 minut a takový práce to dá. Za tu dobu bychom mohli udělat něco mnohem lepšího a většího. No, a jak to dopadlo? Vtedy jste už například věděli, že taký quest má i zaklínač 3 a už jste zachytili jako velmi úspěšný. No, to jste věděli, když se to rozhodli, že to psalo, tak to už dávno bylo napsaný teda možná, ale no a stejně, i když byl zaklínač 3, všichni říkali, tyjo, to je blbost, to se nikdo ne, jako, nikdo tomu nevěřil v zkušenosti. A když se vždycky mělo čertat, tak tohle bylo vždycky na seznamu, tak to ještě plné, ten postup práce je úplně na hovno. Čiže keď sa bavíme o tom, o tej viere v projekt a nedôvere, tak sa na záver spýtam takú otázku. Ste spokojní s tým výsledným produktom? Ste spokojní s tým, čo dostali hráči? Hráči sú spokojní, ale vy možno z pohľadu vývojárov budete vedieť o veciach, ktoré ste chceli možno úplne inak, možno trochu inak, takže ste spokojní? Až sa odstraní tie bugy, tak asi jo. Tak je tam pár vecí, ktoré mohli byť lepší, ale proste to je v rámci možností. Napríklad čo mohlo vyšť? Něčím mohlo být problém lepší, tak těch věcí je tam spousta, ale to je tak jako kecání v vzduchu prostě. Takže se, že, jako, že se někdy ty bugy tak zvrhnou, to jsme vlastně nevěděli ani my jeden před vydáním, protože nám se prostě ty věci třeba neděli. Takže to jako rozhodně mohlo být lepší, to jsme nečekali. Na druhou stranu teda jsem se bál, že některé věci lidem budou vadit a vůbec jim nevadí a nikdo si na to nestěžuje. A mě třeba jako vadili. Například? No řekněme, my jsme měli docela velký strach. A to vzniklo vlastně jakoby nechtěně, že jsme říkali, že tam budou jako bitvy. Ale samozřejmě teď, jak ten člověk ty bitvy dělá, tak jako začíná narážet na nějaký prostě... A teď jako zase. A neříkali jsme to, protože jsme to byli debilové, jsme si vymysleli a nevěděli jsme, jako, jestli to bude nebo ne. My jsme udělali nějaký stres testy, to jsme si udělali, běhalo nám 100 panáků po nějakém bojišti a fungovalo to. A v týře je zkušenosti mnohem víc věcí, než jsme původně plánovali, takže jako se ten plán spíš jako podařilo překonat, než jako teda... Čiže jste splnili očekávání svoje na 110%. No to možná i navíc. A i navíc. Ta hra měla být poloviční, než je. To byl plán, byla musí poloviční. A to jako, jako fyzickou velikostí i jako obsahem. Je tam prostě dvakrát delší, dvakrát větší prostor, mnohem víc prostě věcí tam je, tam mnohem víc mechanismů herních. Je to fakt mnohem lepší, než to, co jsme původně na tom Kickstarteru plánovali. V tu dobu, když jsme to dělali na Kickstarteru, jsem měl mnohem skromnější jako představu, co by to mělo být. A to, co z toho nakonec vylezlo, je mnohonásobně větší. Takže jako to, že jsme některé věci jako na úkor jiných věcí prostě změnili nebo odstranili a přidali něco jiného, je prostě naprosto v pohodě. A to, co se vyškrtlo, je toho mnohem méně, než to, co se přidalo. Jako, takže v tomhle směru jako mám z toho dobrý pocit. A samozřejmě, tady jako, vadí mě třeba jako, nevím, ty faciálky, že třeba jako, že prostě ne, jako, že, a to je prostě technologické omezení a naše prostě omezení jako z hlediska workflow. Tak se jako dělej, než jsme mali na to jistit. Máme 110 hodin na Bingu a než jsme prostě schopni v té situaci, jaký jsme byli, jsme nebyli schopni udělat jako faciálky stejný jako Call of Duty, prostě ne. Ale možná to jako, že ta technologie jde furt dopředu a my teďka, když víme, co jsme udělali, jako, že takhle, jak jsme to dělali, to jako jde, ale není to tak pěkný, tak možná třeba vymyslíme příště něco, že to nějak jinak, ale a líp. Ale jako v rámci stávajících možností to prostě je v zásadě jako naprosto. Nakonec i ty věci, které, o kterých si myslíme, že tam se nám úplně nakonec nepodarily, a i ty plán na jako nevyzdravil tak, že bychom se potom museli střídit, čiže jako co, neskoro. Super, ďakujem veľmi pekne za diskusiu, za rozhovor, aby som vás nezdržal až príliš dlho.